Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase z grilu, ratatouille a grilovaný losos. Tak jdeme na to. Jako první si připravíme zeleninu, kterou si nakrájíme na malé kostičky. Cuketa, paprika, lilek a cibule. Zelenina nakrájená a teď to nejhlavnější, losos. Vezmeme si stejky lososa, snítky rozmarínu, které obereme a nakrájíme najemno. Rybu posypeme rozmarínem, osolíme, upepříme, vezmeme si citron, poválíme, aby nám pustil více šťávy, rozkrojíme a pokapeme tím rybu. Olivový olej a polejeme. Do lososa vetřeme všechny ingredience a takto namarinovanou rybu dáme aspoň na půl hodiny do lednice. Grill máme roztopený a připravený. Vložíme tál, můžete dát pánev, já jsem dal tál a pánev. Na pánev si dáme olivový olej a i trochu dáme na tál. Oboje necháme společně rozehřát a můžeme se do toho pustit. Na tál si vložíme lososa. A do pánve vložíme zeleninu. K rybě během pečení přidáme ještě snítky rozmarínu, aby to mělo vůni. Zeleninu osolíme, opepříme a zamícháme. Během pečení rybu otáčíme a opékáme ze všech stran. Nezapomeneme na zeleninu, kterou taky musíme promíchávat nebo prohazovat. Zelenina už je tak na 3/4 hotová, tak vezmeme rozmarín a vydáme z pánve. Ke konci do zeleniny přidáme drcená rajčata. A opět osolíme a upepříme. A všechno společně důkladně zamícháme. Už se nám to všechno blíží do finiše, ale ještě vezmeme teploměr a zkontrolujeme rybu. No a je hotovo, můžeme servírovat. Rádi grillujete a máte nějaký tip na recept, který bych mohl udělat? Napište do komentáře. Jestli se vám video líbilo, dejte odběr, like, budu moc rád. A hlavně tento recept vyzkoušejte, fakt je to skvělý. Dobrou chuť a mějte se krásně. Čau.